Ray Bradbury Liška a les První noci vzplál ohňostroj. Snad by z něj dokonce šel strach, neboť mohl připomenout všechny ty hrozné věci, ale byl úžasný. Rakety stoupaly vzhůru starodávným mexickým vzduchem a modré a bílé úlomky se sypaly z nebe jako hvězdy. Všechno vonělo příjemně a sladce. Tenhle vzduch byl nasáklý životem a smrtí, deštěm a prachem, chrámovým kadidlem, a chutnal mosazí trubek na pódiu, vyluzujících pomalý rytmus lapalomy. Dveře kostela zely do kořán, vypadalo to, jako by ohromné žluté souhvězdí slétlo z říjnového nebe a vydechovalo svůj žár na kostelní zdi. Milion svíček šířilo kolem sebe světlo a dým. Jako komety s provazochodeckým nadáním tančili přes chladivou dlažbu náměstí stále krásnější a úžasnější rachejtle. Zaduněly o vepřovicové stěny kavárničky, potom se hnali po žhavých drátech nad vysokou kostelní věž. V níž bylo vidět chlapce s bosýma nohama, jak kopou do monstrózních zvonů. Rozhoupávají je a vyluzují obludnou hudbu. Plamený bík klopítal náměstím a honil rozesmáté muže a křičící děti. Píše se rok 1938, s úsměvem pronesl William Travis. Stál se svou ženou na okraji vřískajícího davu. Je to dobrý rok. Bík se řítil přímo na ně. Dvojice, bombardována ohnivými petardami, se dala na útěk okolo hudby a sroceného davu. Kolem kostela, kapely, pod hvězdami, ruku v ruce a se smíchem. Bík se přehnal kolem. Jeden z Mexičanů nesl na ramenou kostru z lehkých bambusů naplněných střelným prachem. Nikdy v životě jsem se tak nebavila. Zuzana Trevisová se zastavila, aby popadla dech. Je to úžasné, souhlasil William. A bude to ještě pokračovat, že? Až do rána. Ne, myslím náš výlet. Zamračil se a poklepal si na náprsní kapsu. Cestovní šeky mi stačí na celý život. Bav se, zapomeň. Nikdy nás nenajdou. Nikdy? Nikdy. Kdo si teď házel ohromné petardy? S dýmem a prskáním se vrhal z velké kostelní zvonice, zatímco dav před hrozbou prchal. Petardy vybuchovaly pod tančícíma nohama a uhýbajícími těly a báječně třaskaly. Úžasná vůně pečených tortil prosicovala všechno kolem a z kavárniček na to hleděli muži, sedící u stolků se piva v hnědých rukou. Bík padl. Ohně v bambusových trubkách vyhasly a jemu došly síly. Nosič schodil kostru z ramen, Kolem se zhlukli malí kluci, aby si sáhli na nádhernou hlavu z papíroviny a na opravdové rohy. Pojďme se na toho bíka podívat, řekl William. Když míjeli vchod do kavárničky, všimla si Zuzana muže, který na ně civěl, bělocha v obleku barvy soli, v modré košili s modrou kravatou a s úzkou sluncem opálenou tváří. Měl ulíznuté světlé vlasy a modré oči, které je bedlivě sledovaly, jak procházeli kolem. Určitě by si ho nevšimla, nebýt lahví u jeho lokte bez poskvrnky. Bachraté lahve mentolového likéru, prázdné lahve od Vermutu, velké vlašky koňaku a sedmi jiných lahví od různých likérů – a deseti poloprázdných skleniček na dosah. Z nichž usrkával, aniž odtrhl oči od ulice. Jen občas zašilhal po některé z nich. A jak vychutnával jejich obsah, úzké rty stahoval ještě víc. V druhé ruce svíral havanský doutník. A vedle na židli leželo dvacet kartónů tureckých cigaret. Šest krabic doutníků a několik kolínských v obalech. Byle. Zašeptala Zuzana. Žádné strachy, řekl, to je nějaká nula. Dnes ráno jsem ho zahlédla na pláze. Neohlížej se, pokračuj v cestě, podívej se na tu papírovou bíčí hlavu. Ano, takhle. A teď se můžeš ptát. Myslíš, že patří ke slídilům? Nemohli nás přece sledovat až sem. Mohli. Krásný bík obrátil se William na majitele. Nemohli nás ale přece sledovat dvě masty lety, že ne? Kontroluj se pro boha, řekl William. Zapotácela se. Pevně jej popadl za loket a vlekl pryč. Neomdlívej, pokusil se to maskovat úsměvem. Za chvilku ti bude dobře. Půjdeme rovnou do té kavárny a dáme si před ním něco k pití. Takže jestli je tím, zač ho považujeme, nebude nás podezírat. Ne, to bych nedokázala. Musíme, jen pojď. A jak jsem povídal Davidovi, je to směšné. Poslední větu pronesl nahlas, už když stoupali po schodech do kavárničky. Jsme tady, přemítala Zuzana. Kdo jsme, kam jdeme, čeho se bojíme? Začneme od začátku, řekla si, když ucítila pod nohama podlahu z vepřovic a snažila se zachovat chladnou hlavu. Jmenuji se N. Kristenová a můj manžel je Roger. Pocházíme z roku 2155 a žili jsme ve světě plném zla, ve světě, který se podobal velké černé lodi, jež v noci zařevu svých černých sirén odrazila od břehů rozumu a civilizace a odvezla sebou dvě miliardy lidí na smrt, ať si to přáli nebo ne, aby je svrhla přes okraj země a moře do radioaktivních plamenů a šílenství. Vstoupili do kavárničky. Muž na ně civěl. Zazvonil telefon. Telefon Zuzanu polekal. Rozpomněla se, jak zazvonil telefon o dvěstě let později, v tom modravé dubnové jitro roku 2155, a jak ho zvedla. En, tady je René, už si to slyšela, myslím o společnosti cestujeme časem. Zájezdy do Říma roku 21 před naším letopočtem, zájezdy do Votrlů k Napoleonovi, do jakékoliv doby, na jakékoliv místo. Hrené, ty si děláš legraci. Ne, Clinton Smith odjel dnes ráno do Filadelfie, do roku 1776. Společnost cestujeme časem zařídí cokoliv. Je to sice drahé, ale jen si pomysli. Vidět na vlastní oči hořící řím, Kublajchána, Mojžíše na dně Rudého moře, Nejspíš budeš už mít v potrubní poště reklamní leták. N otevřela schránku potrubní pošty a vyňala kovovou fólii s reklamou. Řím Borgiů, bratři Vrajtové na Kitty Hawk. Společnost Cestujeme časem vás vybaví dobovým kostýmem a zařídí vám místo mezi očitými svědky atentátu na Lincolna nebo na Cezara. Zaručujeme, že vás naučíme kterýkoliv jazyk, abyste splynul bez nesnází s libovolnou civilizací v jakémkoliv historickém období. Latinu, řečtinu, jazyk otců poutníků. Změňte odovolené nejen místo, ale také čas. Ve sluchátku bzučel hlas René. Zítra odjíždíme s Tomem do roku 1492. Zařizuji Tomovi plavbu s Kolumbem, není to úžasné? Úžasné, omráčeně zamumlala N. A co vládá na tuhle společnost strojů času? No, policie už na to dohlídne. Mají strach, že se lidi budou vyhýbat odvodům, budou utíkat a skrývat se v minulosti. Aby zaručil, že se vrátí, musí dát každý do zástavy dům a všechen majetek. Nakonec, válka trvá a trvá, ano, válka, zamumlala N. Válka. Jak tam stála ještě se sluchátkem v ruce, pomyslela si tohle je naše příležitost, po které se s manželem pídíme a za kterou se tak dlouho modlíme. Tenhle svět roku 2155 se nám nelíbí. Přejeme si uprchnout od jeho práce v továrně na bomby. Z mého místa, kde se pěstují kultury infekčních chorob. Snad najdeme příležitost uniknout, uprchnout staletími někam do divočiny roků, mezi nimiž nás nikdy nenaleznou a neodvlečou naspět, aby nám pálili knihy, cenzurovali myšlenky, umrtvovali mozky strachem, aby na nás křičeli z éteru de mis pesares Con de papel volando a todos diles que sí Pero no les digas cuando así me mintiste a mí Por eso vivo penando Byli v Mexiku roku 1938. Hleděla na flekatou zeď kavárny. Dobří pracovníci státu budoucnosti směli trávit prázdniny v minulosti, aby se třásli únavu. A tak se s manželem dostali do roku 1938 do pokojíku v New Yorku a bavili se tím, že chodili do divadel a k soše svobody, jež dodnes stojí celá zelená nad přístavem. A třetího dne změnili jména i šaty a odletěli, aby se skryli v Mexiku. Určitě patří k něm, šeptla Zuzana a pohlédla na cizince sedícího u stolu. Ty cigarety, doutníky, likéry, tím se prozradil. Vzpomeň si na naši první noc v minulosti. Před měsícem, během jejich první noci v New Yorku, ještě než ulétli, Popíjeli všechny ty zvláštní nápoje, kupovali si a vychutnávali podivná jídla, parfémy, na sto různých druhů cigaret. Neboť v budoucnosti, zcela prostoupené válkou, tohle všechno bylo vzácné. Tak si počínali jako blázni, vybíhali a zase vybíhali z obchodů, hospod, trafik, až se vydrápali nahoru do svého pokoje celý zmordovaní ze všité krásy. A teď tady byl tenhle cizinec, který si počínal jako oni, jako si může počínat jenom člověk z budoucnosti, který celá léta hladověl po alkoholu a po cigaretách. Zuzana s Williamem usedli a objednali si drink. Cizinec zkoumal jejich šaty, jejich vlasy, jejich šperky i způsob chůze a jak si sedali. Seď uvolněně, tiše vydechl William. Musíš vzbudit zdání, že se takhle oblékáš od narození. Neměli jsme se pokoušet uprchnout. Pro boha, řekl William, míří k nám. Nech mluvit mě. Cizinec se jim uklonil. Ozvalo se slaboučké ťuknutí, jak se paty srazily jedna o druhou. Zuzana strnula. Vojenský zvuk. Stejně nezaměnitelný jako typické půlnoční bušení na dveře. Pane Rogere Kristené, pronesl cizinec, když jste si sedal, nepovytáhl jste si nohavice. Williamovi přeběhl mráz po zádech. vrhl pohled na své ruce, nevinně složené na obou nohách. Zuzaně tlouklo srdce jako o závod. S někým jste si mě spletl, rychle řekl William. Nejmenuji se Krister. Kristen, opravil ho cizí muž. Jsem William Trevis, řekl William, a nechápu, co je vám do mých nohavic. Promiňte, cizinec si přitáhl židli, řekněme, že jsem se domníval, že vás znám, protože jste si nepovytáhl kalhoty. Všichni ostatní to dělají. Když ne, hned se vytahají kolena. Jsem daleko od domova, pane Trevisy, a potřebuji společnost. Jmenuji se Sims. Pane Simsi, máme pochopení pro vaši osamělost, ale jsme unavení. Zítra ráno odjíždíme do Akapulka. Kouzelné místo. Právě jsem tam byl, hledal jsem pár přátel, jsou někde tady. Ale nakonec je najdu. A neudělalo se paní trochu nevolno. Dobrou noc, pane Simsi. Vyběhli ven ze dveří. William pevně svíral Zuzanu za paži. Neohlédli se, ani když Sims zavolal. Ještě jednu věc! Udělal pauzu a potom vyslovil. Rok 2155! Zuzana zavřela oči a cítila, jak se pod ní zakymácela zem. Pokračovala v chůzi, po slepu, na žhnoucí náměstí. Ojos de papel volando negrita de mis pesares Ojos de papel volando a todo diles que sí Pero no le digas cuando así me a mí Por eso vivo penando Zamkli za sebou dveře hotelového pokoje. Hned na to se rozplakala. Stáli ve tmě a místnost se s nimi kymácela kde si daleko odsud vybuchovaly petardy a po plaze si rozléhal smích. Ten má tedy drzost, řekl William. Sedí si tam, prohlíží si nás od hlavy k patě jako zvěř, vypaluje svoje zatracené cigarety a chlastá. Měl jsem ho zabít. Neměl daleko k hysterii. Dokonce měl takovou drzost, aby se nám představil pod svým pravým jménem. Velitel slídilů. A ta záležitost s mými nohavicemi. Bože můj, měl jsem si je povytáhnout, když jsem si sedal. V téhle době to býval mechanický pohyb. Když jsem to neudělal, odlišil jsem se od ostatních. Vnuklo mu to myšlenku. To je člověk, který má na sobě kalhoty poprvé v životě. Člověk, který si natahoval jen kalhoty od uniformy a moderní šaty. Nejradši bych se zabil, že jsem nás prozradil. Ne, ne, už moje chůze, ty vysoké podpatky, ty za to můžou. A naše účesy, ještě čerstvé. Všechno je na nás podezřelé a nepřirozené. Rozsvítil. Zatím nás ještě pořád zkouší. Není si jistý, úplně ne. Ještě na něj můžeme vyzrát, znejistět ho. Pojedeme do Akapulka, opravdu jako na prázdniny. Možná si je jistý a jenom si s námi pohrává. Nenechával bych to na něm. Má tolik času, kolik potřebuje. Když se mu zachce, může si s námi zalaškovat a vrátit nás do budoucnosti šedesát vteřin na to, co jsme ji opustili. Může nás držet v nejistotě celé dny a vysmívat se nám. Zuzana se posadila na postel, setřela si z tváře slzy. A vdechla starodávnou vůni dřevěného uhlí a kadidla. Nebudou stát o velký rozruch žene. Neodváží se, aby nás mohli strčit do toho stroje času a poslat zpátky, musí nás načapat o samotě. Pak mám řešení, řekla, nikdy nezůstaneme sami, vždycky jen mezi lidmi. Naděláme si hromadu přátel, budeme chodit na trhy v každém městě spát na radnici. Zaplatíme policejnímu veliteli za ochranu, dokud nenajdeme způsob, jak sim se zabít a uniknout v přestrojení, možná jako Mexičané. Za zamčenými dveřmi se rozlehly kroky. Zhasly světlo a v tichosti se svlékly. Kroče je zase odcházely, zaklaply dveře. Zuzana stála u okna a dívala se na temnou plazu, tam to je kostel? Ano. Vždycky jsem si přála vědět, jak asi kostel vypadá. Už je to tak dávno, co jej někdo viděl na vlastní oči. Můžeme se do něj zítra zajít podívat? Jistě, pojď spát. Leželi v temné místnosti. O hodinu později zazvonil telefon, zvedla sluchátko. Halo? Zajíci se mohou schovávat v lese, pronesl hlas, ale liška si je nakonec najde. Položila sluchátko a opět si strnule lehla do vychladlé postele. Venku roku 1938 jakýsi muž brnkal na kytaru, pořád dokola tři melodie. V noci vystrčila ruku a téměř se dotkla roku 2155. Cítila, jak klouže prsty po chladném rozpětí času jako po zvrásnělé ploše a slyšela neodbitné dunění pochodujících nohou. Milion kapel vyhrávajících milion vojenských písní a viděla 50 tisíc infekčních kultur v aseptických skleněných skumavkách. Brala je do rukou v ohromné továrně budoucnosti, zkumavky s leprou, morem, tyfem, tuberkulózou a potom přišel mohutný výbuch. Spatřila vlastní ruku se žehlou do podoby sušené švestky, pocítila tak nesmírný náraz, jako by celý svět nadskočil a zase se zřítil. Budovy se hroutily, lidé krváceli a zůstali bezvládní. Ohromné sopky, stroje, vychry, laviny spadly a strnuly. Pak procitla v posteli, vzlikala v Mexiku mnoho let od domova. Časně z rána, otupělý hodinovým spánkem, který jim byl nakonec dopřán, probudili se do hlasitého troubení automobilů dole na ulici. Zuzana zírala ze železného balkónu na skrovný zástup osmi lidí, kteří se s povikem a žvatláním vynořili mezi nákladáky a auty s červenými nápisy. Za nákladáky se táhl dav Mexičanů. Képasa, zavolala Zuzana na malého chlapce. Chlapec odpověděl. Zuzana se obrátila k manželovi. Americká filmová společnost, natáčejí tu. To zní zajímavě. William stál pod sprchou. Pojďme se na ně podívat. Myslím, že bychom neměli odjíždět dnes. Pokusíme se se ukolébat. Podíváme se, jak se takový film dělá. Slyšel jsem, že tohle primitivní filmování bývalo legrační. Aspoň si vyčistíme hlavu. Vyčistíme, pomyslela si Zuzana. V jasném slunci na okamžik zapomněla, že kde si v hotelu vyčkává muž, co vykouří snad tisíc cigaret hleděla na osm halasících šťastných američanů pod sebou a chtěla na ně zavolat Zachraňte mě, ukryjte mě, pomozte mi, přebarvěte mi vlasy a oči, oblékněte mě do těch svých směšných šatů, potřebuji vaši pomoc, pocházím z roku 2155. Avšak slova jí uvázla v krku. Vedoucí pracovníci společnosti Cestujeme časem nebyli blázni. Do lidského mozku dříve než někoho nechali odcestovat, umístili psychickou zábranu. Člověk potom nebyl schopen nikomu říct pravdu o datu ani místu svého narození, ani prozradit cokoliv o budoucnosti někomu z minulosti. Minulost a budoucnost se museli navzájem jedna před druhou chránit. Pouze lidem s takzvanou psychickou zábranou se dovolovalo cestovat časem bez stráže. Budoucnost se musí ochraňovat před jakoukoli změnou, již by mohly způsobit její lidé cestující do minulosti. Ani kdyby si to přála z celého srdce, nemohla by prozradit komukoli z těch šťastných lidiček dole na plaze, kdo je, ani do jakých nesnází se dostala. Posnídáme? optal se William. Snídani podávali v ohromné jídelně. Šunky a vajec dost pro každého, Místnost byla plná turistů. Vešlo všech osm filmařů, šest mužů a dvě ženy. Smáli se a šoupali židlemi. A Zuzana sedící nedaleko od nich cítila jejich teplo a ochranu, kterou jí poskytovali. Dokonce i když Sims se stoupil po schodišti v hale a lačně pokuřoval svou tureckou cigaretu. Už zdaleka jim pokynul a Zuzana odpověděla stejně, s úsměvem. Protože tady před osmi lidmi od filmu a dvaceti dalšími turisty jim ublížit nemohl. Tihle herci, řekl William, snad by se dva z nich dali najmout, kdybychom jim řekli, že se jedná o žert, aby se oblékli do našich šatů a odjeli v našem autě, pokud by byl Sims zrovna někde, odkud by jim neviděl do tváře. Kdyby ti lidé dokázali předstírat, že jsou my, mohli by ho na pár hodin odlákat a snad bychom to stihli až do Mexico City. Než by nás našli tam, zabralo by jim to celé roky. Hej! Lusťoch z něho štáhla kořálka se opřel o jejich stůl. Američtí turisti, hlasil. Z těch Mexikánců už se mi dělá na nic, že bych vám nejradši vlepil pusu. Potřásal jim rukama. Pojďte, najeste se s námi. Bída nerad sám snídá, já se jmenuju Bída. Tohle je slečna sklíčená a tohle pán a paní nenávidíme Mexiko. My všichni je nenávidíme, ale musíme natočit pár přípravných záběrů pro ten zatracený film. Zbytek našeho štábu dorazí zítra. Jsem Joe Melton, režisér, a tohle asi bude peklo na zemi. Lidé umírají přímo na ulici, pohřební průvody se táhnou jeden za druhým. A tak honem, přestěhujte se. Připojte se k nám a trochu nás rozveselte. Zuzana s Williamem se smáli. Jsem legrační, zeptal se okamžitě pan Melton. Ohromně, zvedla se Zuzana. Sims na ně civěl přes celou jídelnu. Už klíbla se na něj. Sims se propletl mezi stoly. Pane Trevisy, paní Trevisová, volal. Myslel jsem, že posnídáme společně o samotě. Bohužel, řekl Williams. Přisedni si, kamaráde, řekl Melton. Každý jejich kámoš je i můj kámoš. Sims usedl. Herci a filmaři hovořili na hlas a Sims do toho zašeptal Doufám, že jste se dobře vyspali. A vy? Nejsem zvyklý na pérové matrace, odvětil Sims suše ale mám náhražky. Půlku noci strávím ochutnáváním neznámých jídel a cigaret. Jsou tak zvláštní, úchvatné, úplně nové spektrum věmů, tyhle pradávné neřesti. Nechápeme, o čem mluvíte, řekla Zuzana. Pořád ještě hrajete divadlo, zasmál se Sims. Nemá to smysl. Ani taktika držet se v davu. Stejně vás brzy přistihnu o samotě jsem nekonečně trpělivý. Povězte mi, vložil se do toho uzardělý Melton, neobtěžuje vás nějak tenhle chlap? To je v pořádku. Stačí slovo a vykopu ho ze dveří. Melton se otočil a hulákal na svůj štáb. Zatímco se všichni smáli, Sims pokračoval. Přistupme přímo k věci. Trvalo mi celý měsíc, než jsem vás vystopoval městečko za městem a během včerejška jsem se ovšem ujistil. Jestliže se mnou půjdete klidně a dobrovolně, mohl bych vás z toho dostat bez potrestání, pokud budete souhlasit, že se vrátíte k práci na vodíkové superbombě. Vědá tordu má už při snídani, poznamenal Melton, naslouchající na půl ucha. Sims se nenechal vyrušit. Rozmyslete si to, uniknout nemůžete. I kdybyste mě zabili, pustí se za vámi další. Nechápeme, o čem to hovoříte? Nechte toho, zařval Sims popuzeně. Vemte rozum do horsti. Co pak nechápete, že vás nemůžeme tímhle způsobem nechat uniknout? Pak by mohli dostat stejný nápad i další lidé z roku 2155. A udělat totež. A my lidi potřebujeme. Aby bojovali ve vašich válkách, řekl nakonec William. Bile! To je v pořádku, Zuzanom, budeme mluvit jeho jazykem. Uniknout stejně nemůžeme. Vítečně, řekl Sims. Opravdu, vy dva jste neuvěřitelně romantičtí, když takhle utečete před svou zodpovědností, když utíkáme před hrůzou. Nesmysl, nic než válka. O čem to lidi pořád melete, zeptal se Melton. Zuzana dostala chuť všechno mu vylíčit, ale mohla hovořit jen v obecné rovině. Psychická zábrana to nedovolovala. Jen obecně, tak jak nyní diskutovali Sims s Williamem. Nic než válka, řekl William. Půl světa už vyhubila lepra z biologických zbraní. Nicméně, poukázal Sims, obyvatele budoucnosti pohoršuje, že jste se vy dva ukryli v tropickém rádi, zatímco oni kloužou ze srázu rovnou do pekla. Smrt miluje zase jen smrt, a ne život. Umírajícího těší myšlenka, že umřou i všichni ostatní. Je útěcha vědět, že nejste sám v peci, v hrobě, a já jsem výkonný orgán kolektivního pohoršení, které jste vy dva vzbudili. Koukněte si na orgána kolektivního pohoršení, obrátil se Melton na svou společnost. Čím déle se s vámi zdržím, tím hůř pro vás. Potřebujeme vás, pane Trevisy, na vývoj bomby. Když se teď vrátíte, nebude mučení. Později vás stejně k práci donutíme. A až bombu dokončíte, vyzkoušíme na vás, milí pane, řadu rafinovaných strojků. Mám návrh, řekl William, vrátím se s vámi, jestliže moje žena zůstane tady, v bezpečí mimo válku. Smith o tom zauvažoval. Dobrá, sejdeme se za deset minut na plaze. Vezmete mě do auta. Odjedeme na opuštěné místo. Povezu stroj, který nás od tamtud odnese. Bile! Zuzana mu pevně sevřela paži. Ani slovo, pohlédl na ní. Už je rozhodnuto. A Simsovi, ještě jedna věc. Dnes v noci jste klidně mohl vniknout do našeho pokoje a unést nás. Proč jste to neudělal? Řekněme, že se chci trochu pobavit, odvětil Sims neurčitě a potáhl z nového doutníku. Přišlo mi líto opustit tuhle nádhernou atmosféru, tohle slunce, tyhle prázdniny, opustit tohle víno a tyhle cigarety. Bože, to je škoda. Tak na plaze za deset minut. Vaší ženě neskřivíme ani vlásek a bude tady moci zůstat tak dlouho, jak se jí zachce. Rozlučte se. Sims se zvedl a odkráčel. Pán velká huba odchází, hulákal za ním Melton, obrátil se a pohlédl na Zuzanu. No tohle tady někdo brečí. U snídaně se nepláče. Co pak se to změnilo? Ve čtvrt na deset stála Zuzana na balkóně jejich pokoje a upřeně hleděla dolů na plazu. Seděl tam Sims se skříženýma nohama na krásné bronzové lavičce. Ukousl špičku doutníku a pečlivě si jej zapálil. Zuzana zaslechla hučení motoru. V dálce od garáží skopečka ulicí vydlážděnou kočičími hlavami zvolna sjížděla autem William. Auto nabíralo rychlost 30 nyní 40 a teď už 80 kilometrů za hodinu. Rozprchlo se před ním hejno kuřat. Sims sněl z hlavy svůj bílý panamák a otřel si růžové čelo. Nasadil si klobouk zpátky a potom auto spatřil. Řítilo se rychlostí skoro 100 kilometrů za hodinu, přímo na plazu. Vilíme, vykřikla Zuzana. Auto se zaduněním narazilo na nízký obrubník okolo plazy, přeskočilo jej a hnalo se přímo na lavičku. Sims odhodil doutník, zaječel, máchl rukama do vzduchu a pak ho auto nabralo. Jeho tělo vylétlo vzhůru a ještě kousek výš a pak padalo na dláždění, níž a níž, křehké a vetché. Auto s uraženým předním kolem se zastavilo na vzdálenějším konci plazy. Začali se zbíhat lidé. Zuzana vešla do pokoje a zavřela za sebou balkónové dveře. V pravé poledne se stupovali po schodišti radnice, zavěšení jeden do druhého, s tvářemi pobledlými. Adios, senor, řekl jim za zády starosta. Senora! Zůstali stát na plaze, kde si zástup ukazoval na krvavé skvrny. Předvolají tě ještě jednou? zeptala se Zuzana. Ne, Proprali mě tak, že na mě nezůstala nic suchá. Byla to nehoda. Ztratil jsem vládu nad vozidlem. Plakal jsem před nimi. Jakože je Bůh nade mnou, muselo to ze mě ven. Připadalo mi, jako bych plakal. Nechtěl jsem ho zabít. Nikdy v životě jsem nechtěl nic takového udělat. Nepodají na tebe žalobu? I o tom mluvili. Nepodají. Mluvil jsem přesvědčivě. Uvěřili mi. Byla to nehoda. Už je to za námi. Kam se vydáme? Do Mexico City? Do Uruapanu? Auto je v servisu. Bude opravené ve čtyři odpoledne. Pak odsud rozhodně vypadneme. Budou nás sledovat? Pracoval Sims sám. Nevím. Myslím, že před nimi máme malý náskok. Když se blížili k hotelu, právě vycházeli filmaři. Zamračený Melton jim spěchal v ústrety. Hej, už jsem zaslechl, co se stalo. Zatracená záležitost. Už je to v pořádku? Nechtěli byste přijít na jiné myšlenky? Chystáme se natočit nějaké přípravné záběry z ulice. Jestli se chcete dívat, jste vítáni. Pojďte, udělá vám to dobře. Připojili se. Zatímco filmaři připravovali kameru, postávali nadlážděné ulici. Zuzana hleděla na silnici směřující dolů a do dálek, k dálnici do Akapulka a k moři, kolem pyramid a zřícenin a malých městeček z Vepřovic se zdmi žlutými, modrými a purpurovými a s planoucími květy tropických popínavek. A pomyslela si, nikdy nesjedeme ze silnice, nebudeme cestovat nikdy sami, stále se budeme držet uprostřed davu, na trzích, v hotelových halách. Uplatíme policii, aby nad námi v noci bděla. Zasadíme si dvojité zámky, vždycky mezi lidmi, nikdy o samotě. A přece se nikdy nezbavíme strachu, že osoba, která právě přechází kolem, může být další Sims. Nikdy se nedozvíme, jestli jsme slídili, skutečně přelstili a ztratili se jim. A ti z budoucnosti na nás stále budou číhat aby nás unesli na zpátek. Budou nás očekávat s bombami, aby nás spálili, s nemocemi, abychom schnili zaživa a budou nám poroučet k zemi vstyk, k zemi. A tak budeme navěky prchat pustinami. Nikdy si nevydechneme, už nikdy neusneme sladkým spánkem. Lidé se zhlukli a přihlíželi natáčení. A Zuzana pozorovala dav a ulici. Něco podezřelého, ne, kolik je hodin? Tři hodiny. Auto už musí být skoro opravené. Zkušební záběry dokončili ve tři čtyřicet pět. Zabrání v hovoru všichni se vraceli dolů do hotelu. William zaskočil do servisu. Auto bude hotové v šest, řekl ustaraně, když se vynořil. Nejpozději v šest? Neměj strach, bude připravené. V hotelové hale se rozhlédli po osamělém turistovi, který by se podobal Simsovi, muži s čerstvým sestřihem, čpícím kolínskou a kouřem ze spousty cigaret. Ale hala byla prázdná. Když stoupal po schodišti, Melton řekl, no, tohle teda byl perný den, co kdybychom tomu nasadili korunu? Jste pro lidičky? Martiny, pivo? No dobrá, jedno si dáme, Celý zástup se vecpal do Meltnova pokoje a vrhl se na pití. Hlídej čas, řekl William. Čas, pomyslela si Zuzana, kdyby tak měli čas. Nepřála si nic jiného, než aby proseděla na plaze celý dlouhý, jasný říjnový den. Bezstarostně a bezmyšlenkovitě, se sluncem na tváři a na ramenou, se zavřenýma očima, usmívajícíma se pod jeho teplem, a nemusela hnout ani prstem. Jen dřímat pod mexickým sluncem, dřímat příjemně a uvolněně a pomaloučku a šťastně mnoho mnoho dní. Melton otevřel šampaňské. Na velice krásnou dámu, připil Zuzaně. Dokonce bych s vámi mohl něco na zkoušku natočit. Zasmála se. Myslím to vážně, pronesl Melton. Jste velmi hezká mohl bych z vás udělat filmovou hvězdu. A vzít mě do Hollywoodu? zvolala Zuzana. Konečně vypadnout z Mexika, jasně! Zuzana mrkla po očku na Williama, ten zvedl obočí a přikývl. Změnili by prostředí, oblečení, místo, možná i jméno. A cestovali by s osmi dalšími lidmi, s dobrou záštitou proti zásahu z budoucnosti. Zní to úžasně, řekla Zuzana. Začala pocitovat účinky šampaňského. Odpoledne nepozorovaně proklouzlo, byla středem pozornosti všech. Cítila se bezpečně a dobře, poprvé po mnoha letech opět žila a byla doopravdy šťastná. Pro jaký žánr by se moje žena nejlépe hodila? zeptal se William, zatímco si doléval sklenici. Melton si Zuzanu měřil pohledem, Společnost se přestala smát a zbystřila. No, rád bych natočil napínavý příběh, řekl Melton, příběh obyčejného muže a ženy, jako jste vy dva. A dál? Asi by se to odehrávalo za války, řekl režisér a studoval barvu svého drinku proti slunečnímu světlu. Zuzana a William vyčkávali. Příběh o muže a jeho manželce, kteří žili v malém domku v malé uličce, dejme tomu roku 2155, řekl Melton. Improvizuju, abyste chápali. Avšak tenhle muž se svou manželkou čelili toho roku strašné válce, vodíkové superbombě, cenzuře smrti a tady je ten vtip, uprchli do minulosti, pro následování člověkem jehož považovali za vrchol zla, ale který se jim pouze snažil vysvětlit, co je jejich povinností. William upustil sklenici na podlahu. Melton pokračoval. A tenhle pár si našel útočiště ve skupině lidí od filmu, kterým začal důvěřovat. Čím je nás víc, tím víc jsme v bezpečí, říkal si. Zuzana cítila, jak se propadá do křesla. Všichni hleděli na režiséra. Usrkl trochu ze skleničky. Há, ah, tohle je tak dobré víno. Tedy, tenhle muž a žena, zdá se, si neuvědomili, jak jsou pro budoucnost důležití. Zvláště muž je nepostradatelný pro vývoj kovového pláště nové bomby. A tak slídilové, říkejme jim třeba tak, nelitovali námahy a nákladů, aby muže se ženou vypátrali, zajali a odvezli domů, až je jednou načapali o samotě v hotelovém pokoji, kde je nikdo nemohl spatřit. Taková malá lest. Slídilové pracovali buď jednotlivě nebo ve skupinách po osmi. Když neuspěje jedno, tak druhé ano. Nemyslíte, Zuzano, že by to byl bezvadný film? A vy, Bile, Obrátil do sebe sklenku. Zuzana hleděla upřeně před sebe. Chcete ještě nalít? řekl Melton. William vytáhl zbraň a třikrát vystřelil. Jeden z mužů se svalil a ostatní se vrhli vpřed. Zuzana zaječela. Něčí ruka jí ucpala ústa. Zbraň spadla na podlahu a William se snažil vyrvat ze sevření. Melton řekl, prosím vás, Stál na stejném místě a na prstech měl krev. Nezhoršujte to! Kdo si zabušil na dveře? Pusťte mě dovnitř! Ředitel pronesl Melton suše, pohodil hlavou. Hoďte sebou! Pusťte mě dovnitř! Zavolám policii! Zuzana s Williamem rychle pohlédli jeden na druhého a potom na dveře. Ředitel chce dovnitř, řekl Melton. Rychle! Dopředu přinesli kameru. Vyšlehlo z ní modré světlo, jež okamžitě naplnilo celou místnost. Jak se rozlévalo, účastníci večírku jeden po druhém mizeli. Rychlé. Za oknem, chvilku předtím než zmizela, spatřila Zuzana zelenou krajinu a žluté a modré a karmínové zdi a dláždění skočičích hlav, plynoucí jako řeka. Muže na kole mířícího k rozpáleným kopcům, chlapce jak pije pomerančový džus, skoro cítila na jazyku jeho sladkou chuť, člověka stojícího pod stinným stromem na plaze s kytarou, struny ji tlačily do prstů, a moře daleko odsud, modré a něžné moře, ucítila, jak se přes ní přelilo a vtáhlo je do hlubin. A potom byla pryč, zmizel i její manžel. Dveře se rozlétly do kořán. Ředitel i s personálem vrazil dovnitř. Místnost zela prázdnotou. Ale vždyť tu teď byli, viděl jsem je vcházet dovnitř a najednou jsou fuč, křičel ředitel. Okna zamřížovaná, tudy se ven dostat nemohli. Pozdě odpoledne poslali pro kněze, Znovu otevřeli pokoj, vyvětrali v něm a kněze donutili, aby svěcenou vodou zkrápěl každý kout místnosti. Co uděláme s tímhle? zeptala se uklízečka. Ukázala na skříň, kde stálo šedesát sedm lahví se šartréskou, koněkem, kakaovým likérem, absintem, vermutem, tekilou, sto šest kartonů tureckých cigaret, a 198 žlutých krabiček s pravými havanskými doutníky po 50 centech.